Moc. No, tak umřel. A jedem, hou! Na dráze Polanský Ondřej, Krokodil Brno. Trojka Podítek Petr, Kometa Brno. Čtyřka Špaček Dominik, Kometa Brno. Pětka Rejlík, Robert, Tu, Plavecký sportu Ostrava. Šestka Kašpar Michal, Prostě. Zatím se drží. Sedmička Tu, Plavecký sportu Vyštov. A na osmičce Kočář Tomáš, Kozlína. To je první, ale... Pojď, Pepi! Hop! A už má skákavou. Pojď! Drží, bojuje, ale už to už ho má. Tam. Pojď! Pozor, přiblížím ho. Pojď! Čtyři, jedna,